který jde, najednou vytáhne kameru, zapne nahrávání a ne... Jo, tak jejda, já jsem se trošku unesl. Čau, já vás zdravím u tohle dalšího videa. Dneska, dámy a pánové, si zodpovíme na otázky, které jste mi napsali na Instagramu. Když mě nesleduješ, tak tady máš takhle, jo, hezky. Jméno, jo, hezky, takhle krásně zavináček, jo, v popisku videa. Každopádně, pokud jsi tu nový, nezapomeň kliknout na tlačítko odebírat se zvonečkem, abys viděl další video, že jo, nějaký takovýhle vesmírný. Jo, já už to tady nebudu dál nějak jako prodlužovat, že jo, jak to většina youtuberů dělá, kurňa. Čau, já tě zdravím u dalšího videa a dneska, cože, kde pak mám tady tu kočičku, nebo jak se jmenuje, ty vole. Tohle video bude takový chillovací, takže si mě klidně pus na pozadí a poslouchej pozorně. Dostaneš třeba jedničku z někde z vlastivědy. Vyzkoušíš si nebo máš zájem o vyzkoušení dabingové školy či hereckou? Uvažoval jsem o daberské škole, kurz dabingové školy, což je v Praze, stojí nějakých 6 až 8 tisíc. Je otázkou, jestli bys to jako, jestli bych to zvládnul, až bych měl ten kurz hotovej, nebo takhle, jestli bych přešel na nějaký daberství, nebo takovýhle. Nevím, jako bavilo by mě dabingování, nebo daberství, nebo jak to říct, jo. Co se týče herecké školy, jako, že bych chtěl být nějakým hercem, nebo takhle, to radši zůstanu tady na YouTube a budu dělat češka ze sebe, ale jako kdyby se naskytla příležitost, jo. Proč ne? Myslíš si, že se svým posunem můžeš na YouTube nebo něco zdokonalit? Po případě se tím živit. Já doma neumím číst, doma bych měl dostat 5 ze čtení, doma ze čtenářského denníku, doma z literatury. Jako jestli se YouTubem živit, někteří už v Česku se tím dokážou uživit, jo, takhle nebo to. Ale jelikož já jsem ještě student, jo, já nejsem nějaký ještě, ty vole, že bych už měl pracovat, nebo takhle, já jsem student a beru tohle jako koníček, jako takový zpříjemnění toho kapesného, že jo. Co se týče jako jestli se tím živit YouTube, to fakt jako teď nemám vůbec nějaký jakoby přehledy, že by jsem za tím někdy živil nebo takhle. Ale jedeme dál. Jasný, otázečka, sigej, úplně. Jo, pokud by vás takovýhle videa bavili, jo, jako nějaký takový kecací, že bychom si s vámi povídal, jo, že by jsem si s váma pokecal, pokecáníčko, tak tady zanek pořádný palec nahoru. Tady se borec ptá, jak vznikla moje přezdívka, jo, já vám to nějak zkusím vysvětlit logicky. Moje přezdívka vznikla úplně jakože úplně haluzním způsobem, jo. Jak víte, tak já jsem prostě milovník CSGO, jo, miluju e-sporty, jo, ty turnaje a toto a miloval jsem snajpera Kennise, jo, mám, teď už ho nějak neřeším, ale dřív jsem strašně, úplně jsem uchcával z jeho shotů Kennis a Piškot, jo. Dřív... Někdo mi volá. Ano? Dobře, tak se mějte na skle. Balík. Za 10 minutek je tady, ty vole, takže asi trošičku pauzička. Takže bude. Skončili jsme u toho, jak vznikla moje přezdívka, jo. Vzniklo to z mé předešlé přezdívky Piškot a mýho oblíbeného hráče Kennise. Spojil jsem Piškot s Kennisem a vzniklo z toho Piškis. Prostě zdal jsem ty koncovky zatím předního a vzniklo z toho Piškis. No a pak jsem zjistil, že normálně někde v litvinštině nebo tam, vole, někde v Polsku a dál. To znamená louka, jo. Takže absolutně úplně jsem si myslel, že jsem vymyslel úplně nějaký slovo a přitom to existuje. Čky, ty vole, teď nevím, kde jsem skončil. Kdo ti dělal grafiku kanálu? Je to od pána Enderman, pardon. Enderveld, který dělá prostě nějaký grafiky, dělal i pro Netopar, pro Ataka, pro Cookieho, pro Ikona a tak dále. Je to v pohodě týpek, jo, je s ním v pohodě domluva, i když je trošku lenošnej, ale dá se to, je to v pohodě týpeček. Byla docela halus, že potom, až jsme vytvořili tady tu grafiku a toto, tak asi po 3 dnech mi někdo na Instagramu napsal, že... kopíru Tom z Gaming Life. Jako vím, o koho šlo, ale vůbec jsem nevěděl, že si změnil zrovna profilovku, že si zrovna změnil takový podobný styl, takže jsem říkal, ty vole, já se jdu asi zabit. Takže to byla docela taková halus, ale je to parádní grafika, díky. Proč máš tak velké oči? A proč máš tak velké uši, babičko? No to abych tě lépe slyšela, karkulko. WTF, co to je kurňa za otázky? Do prkínka. Jak jste se dali dohromady s Barčou?
No to je teda trošičku long time story, long story. Bylo to takový trošičku složitější, jo. Prostě jsem takový týpek, který nepíše první většinou. Takže Barča mi napsala první na Messengeru, jo, já už jsem měl dávno v přátelích, jo, párkrát jsem ji někde vidíval na nějakých akcí nebo takhle. Jo, ale nějak jsem prostě s ní nebyl v kontaktu. Najednou mi napsala, že ty jsi ten youtuber, jo, a tohle. Jako ono to zní trošku divně, jo, jako by Barča šla po youtubery. Ale ne, prostě ona hrála nějakou na TeamSpeaku s nějakýma borcema a řekli jakože ty jsi se zavřela o tamtudy a i tamten a tamten a ona o mě nevěděla, že nějaký youtuber je v jejich okolí, jo. Ty mi napsala, pak jsme začali se nějak psát víc, jo, takhle, ono je to docela divný, když ti napíše holka první jakože zprávu ahoj, ty jsi ten youtuber a tohle, jo, a já jenom ne, jako je to fakt jako dlouhá storka, potom jsme si psali, pak jsme si ještě viděli Merku, jo, tak tam jsem mu prostě poznal in real life, jo, tak tam jsme si začali prostě povídat, jo, nějak jsme si prostě si řekli, že si rozumíme, toto, prostě jsme si nějak spoznali, no a pak jsme šli ven a už to bylo, jo. Možná uvidíte nějaký video od Barči, jo, která vytvořila takovou věcičku, možná se toho někdy dočkáte, toho videa. Tam se všechno dozvíte úplně eněňuňo topička. Plánuješ merch? Ne. Proč jsi tak hyperaktivní člověk, nebo se mi to jenom zdá? Hele, já ti to řeknu takhle, jo, ono je to aj s hercema, aj s některýma youtuberama, že na kameře jsou takový prostě víc v hypeu, víc jakoby do toho dávaj sebe, víš, do toho dávaj to sebe, protože tady nebudu sedět takhle, ahoj, čau, jak se máš, jo, takový, prostě musíš do toho dát trošičku tu šťávu do sebe, a aby to bylo takový trošičku v hypeu, víš, to prostě to vidíš každý youtubera, který jde, najednou vytáhne kameru, zapne nahrávání a ne. Jo, tak jejda, teď jsem se trošku unesl. Vadí ti, když tě někdo na ulici jen tak pozdraví nebo chce se vyfotit? Hele, nevadí mi to, že někdo za mnou přijde, že se chce se mnou vyfotit nebo že chce podpis nebo takhle. Vůbec mi to nevadí. Jo, pokud přijde slušně, v klidu. Jo, ještě v lepším případě, když třeba pozdraví, řekne jo, ty jsi tamten a tamten, můžu se s tebou vyfotit a tohle. Jo, tak mě to vůbec nevadí a nedělá mi to problém, jo. Pokud někdo začne na mě pořvávat, nebo prostě jo, hej, to je pišky, pišky zahoj, tak vole, tak bych ho vypráskal. Utíkám 2 kilometry pryč, nebo vůbec nevnímám, nebo si dám sluchátka a neposlouchám, jo. Prostě to jsou potom takový, to je potom fakt takový ty trapný chvilky, no. Už se mi pár stalo. Máš rád kanca na papríce? No, jako dám si kanca, že jo, dám si. Jak jsi došel k YouTube a jak děláš, že jsi pořád tak hezky naladěný? Já už jsem YouTube jezdil už tak v roce 2008-2009, kdy jsem na YouTube si spíš pouštěl nějaký různý videa, úplně nějaký divný, nebo písničky, nebo různý takovýhle věci, ale vůbec jsem nevěděl, že nějaký YouTubeři jsou. Až od roku tak 11, od roku 11 jsem začal sledovat Viral Brothers a Goga, to prostě to byli takový topoví YouTubeři. Jo, ještě Minecraftáka jsem docela měl rád, docela Minecraftáka. Ahoj, jsem docela měl rád, jo. Jak to dělám, že jsem pořád tak dobře naladěný? Hele, já upřímně, když jdu točit video, tak jdu většinou s dobrou náladou. To jsem docela zandal. Ne, já většinou, když jdu točit nějaký videjko nebo to, tak málo kdy třeba jsem šel točit video úplně s nejvíc nasranou náladou. Spíš nasraná nálada padne až v prostřed videa nebo u nějaké hry nebo něco, když hraju. Ale vždycky, když jdu natáčet nějaký video, tak jdu vždycky v dobrý náladě a takhle, protože kdybych byl fakt nasranej, tak já nenatáčím. Já nenatáčím videa, když jsem prostě nasranej. A teď otázka, dámy a pánové. Teď je tady jedna zásadní otázka. Proč jsi skončil na fastgame.sk, alias aka náš portál předchozí? Ani o tom nevíte, že většina. V tomhle asku si to většina dozvěděla poprvé. Proč jsem skončil fastgamem? Já už vám to tady docela zodpovím, proč jsem s ním skončil. Bylo to hlavně z důvodu hlavního programátora, alias druhého majitele Šéfika, s kterým byly nějaký nezhody, nedělal to, co měl, vždycky, když jsme se na něčem dohodli, tak to prostě trvalo třeba měsíce, jo, pak jsme měli ještě domluvenou jednu věc, tu ani nesplnil, takže to jsem si jako nejdřív zkousil, že OK, tak to z toho se nějak přenesu, to kašlu na to, jo, ale prostě nesplnil to, na čem jsme byli domluveni, teďka nedávno prostě se staly takový incidenty, že už mě to prostě nebavilo, už jsem byl v takové té situaci, kdy jsem byl fakt nasranej a už jsem si říkal, už na to, už nasedu na nějaký
nějakou 1.6, nějaký takovýhle věci. No a zrovna ve správný čas, na správném místě, se mi ozvali týpci, kteří vytvořili týden nový portál s názvem bplay.sk, jo. Bplay, jo. Ne Vplay, ale my hrajeme Vplay, jo. Máte tady tu stránku, jo. Ještě z toho budu točit videa, budou tam nový servery, jako je PUBG, jo, bude tam normálně Battle Royale modvorci, Jailbreak, který je absolutně vesmírnej úplně, jakože skiny, mody a tohle, to jsem úplně z toho jsem vyndanej ještě dneska, co jsem včera to hrál, jo. Takže vplay.sk bude teďka novým portálem, na kterým budu teďka hrávat a na fast game už fakt kašlu. Nedělalo se to, co se mělo, na čem jsme byli dohodnuti, víceméně se tam nic nedělalo. Takže proto jsem se rozhodl, že přejdu na vplay.sk, jo, mé vplay tam budu za chvilku, protože jak to budu hrát často, tak budu vplay z toho. Takže určitě vplay.sk, určitě se mrkněte, podívejte se na to, právě dneska nebo včera se zapli teprve servery, takže určitě zkus to zčeknout, máš to v popisku videa, jejich stránku. Každopádně vážím si každýho z vás, dokoukal tohle video až sem, moc si vážím toho, že mě sledujete, podporujete, lajkujete, komentujete, prostě neskutečná podpora, co mi tady dáváte, moc si toho vážím a jsem moc rád, že vás mám. Já si myslím, že tohle byla potřeba už si s vámi trošku pokecat, dlouho jsem nevydal žádný takový video, kde se prostě takhle bavíme face to face a odpovídám na vaše otázky, takže mějte se hezky a uvidíme se zase u nějakého dalšího videjka, takže čauko.